Jako obvykle ve čtvrtek po deváté hodině večerní nastává na vlnách svobodného rádia a jeho studia Kalich čas pro cyklus o politickém islámu. Dnes je na řadě sedmá část, šestý díl. Dnes je ovšem vysílání poněkud jiné než obvykle. Nikoli co do obsahu, ale proto, že se jedná o závěrečný díl celého cyklu. Pro ty, které zajímá dění ve světě o něco více než ostatní, tak se v této souvislosti zajímají o islám hlouběji než ostatní a nemusím asi říkat, že dějiny se stále opakují do kolečka do Stačí připomenout a upozornit na to, co se v současnosti děje v náhorním Karambachu a doplňuje dění na jihu Evropy, která funguje jako vstupní vrata islámu do Evropy za nejen přihlížení, ale za aktivní pomoci těch, kteří si říkají elity. Je třeba si uvědomit, že v tomto případě jsou tito lidé zráci světa našich hodnot a lze se jen domýšlet, v čím žoldu tak činí. Z toho plyne, že je třeba, aby se každý pokusil získat znalosti, které povedou k porozumění toho, co islám praktikuje, čeho chce dosáhnout a potom nebude snadno manipulovatelný a nebude plnit funkci užitečného idiota, tak jak o to usiluje současné vedení Evropské unie a její přisluhovači na národních úrovních. Dnes je na pořadu, jak jsem řekl, šestý a závěrečný díl sedmé části, ale i celého cyklu o politickém islámu. Dnes tedy naposledy otevřeme knihu Politický islám v kostce. Je nutno připomenout, že opět budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. A nyní už vám přeji ničím nerušený poslech. Lekce 14. Vyvrácení oficiálního islámu Úvod Oficiální islám je islám, jenž mainstreamová média, pedagogové, a vládní úředníci označují za opravdový islám. Oficiální islám je při nejlepším polopravda a v konečném důsledku je to nepravda. Znát pravdu o daném tématu nestačí, téměř stejně důležité je znát i běžné nepravdy. Tato kniha je věnována zkoumání povahy islámu, jak je odkryta v jeho svatých písmech a historii. Existuje ještě jeden islám, reprezentovaný Georgem Bushem, Obamou a médií. Bush ustavil základní verzi oficiálního islámu brzy po 11. září v katedrále svatého Petra a Pavla ve Washingtonu. Obama dodal řadu detailů ve svém projevu 4. června 2009 v Káhyře. Oficiální islám si nevymyslel média, Bush ani Obama. Ale muslimské bratrstvo. Tato oficiální učení se stala normou na všech univerzitách, když bratrstvo podporované penězi od Saudů podniklo invazi do katedr blízkovýchodních studií a zabralo je. To je důvod, proč se média s touto oficiální verzí stotožňují. Přesně tohle se všichni učili. Kazatelé, rabíni i politici v tento oficiální islám věří minimálně na veřejnosti. Oficiální islám Níže uvádím několik hlavních bodů oficiálního islámu. Islám je náboženství podobné křesťanství a judaismu. Všechna tato náboženství uctívají stejného boha, a patří k víře Abrahamově. Dobří muslimové jsou důkazem, že islám je dobrý. Neexistují žádní džihadisté, pouze extrémisté podněcovaní chudobou. Za násilím stojí extrémisté. Všechno špatné v Koránu je jen výsledkem interpretace. Islámu musíme v maximální možné míře výjít vstříc. Jedním z důkazů velkoleposti islámu je islámský zlatý věk, který někteří považují za nejlepší období lidstva. Muslimové se uchylují k násilí, protože jsou chudí a utlačovaní. Islám položil základy západního intelektuálního světa. Křížové výpravy představují obrovské zlo, které spáchali křesťané. Většina muslimů je umírněných, je mezi nimi jen pár extrémistů. Islám je založen pouze na Koránu. Dobří muslimové se postarají o nápravu extrémistů. Islám je tolerantní náboženství. Islám obsahuje zlaté pravidlo. Islám tvoří skvělou součást naší kultury. Islám je náboženství založené na svobodě a spravedlnosti. Oficiální verze islámu je však lež. Vůbec se nezakládá na Koránu, síře ani hadísech a proto nikoho nepřekvapí, že s nimi nekoresponduje. Oficiální islám je založený na propagandě muslimského bratrstva. Žádná jeho část není stoprocentně pravdivá a mnohé jeho prvky jsou zcela vykonstruované. Některé tvrzení oficiálního islámu jsou přinejmenším částečně pravdivá. A polopravda se rovná lži. Když vypovídáte v Americe před soudem, musíte nejprve složit přísahu. Že budete mluvit pravdu, celou pravdu a nic než pravdu. Oficiální islám není celá pravda a tím pádem je lež. Oficiální islám prezentují tzv. autority, ale ve skutečnosti pro něj nemají žádné důkazy. Tato kniha je založena na kritickém neboli také vědeckém přístupu. Oficiální islám se opírá o autoritářský princip, což znamená, že v něj musíte věřit, protože vám to říká někdo, kdo má větší moc než vy. Oficiální islám je projevem mylných představ a odmítáním pravdy, a jako takový představuje intelektuální základ pro zničení naší civilizace. Teď už určitě chápete, proč všechny argumenty ve prospěch islámu znějí tak jednotně. Obhájci islámu svá skripta berou ze stejného zdroje. Od muslimského bratrstva a jeho přisluhovačů na univerzitách. Argumentace Následuje podrobný popis argumentace, která tyto omily vyvrátí. Islám je podobný křesťanství a judaismu, všechna tato náboženství vyznávají stejného boha. Islám ovšem není jen náboženství, je to kompletní civilizace s politickým systémem práva šaria a arabskou kulturou. Zhoubná je islámská politika nikoli náboženství. V Koránu je 64% textu věnováno politice zacházení z káfiry, nikoli tomu, jak se má muslim chovat. Síra, tedy Mohamedův životopis, věnuje 67% svých slov džihádu. Náboženství tu hraje jen nepatrnou roli. Než Mohamed přišel s politikou a džihádem, moc se mu nedařilo. Dokonce i dnes vděčí islám za svůj úspěch politice. Islámské náboženství je takový ochranný plášť pro politický islám. Lidé o islámu neuvažují jako o politickém systému, ale jako o náboženství. A náboženství kritizovat nemůžete, takže nemůžete kritizovat ani islám. To politickému islámu hraje do karet. Ústřední etickou zásadou křesťanství i judaismu je zlaté pravidlo. Islám nevyznává zlaté pravidlo, ale dualistickou etiku s jedním souborem pravidel pro muslimy a jiným pro káfiry. V Koránu se opakovaně uvádí, že jsou svatá písma židů a křesťanů překroucená a plná chyb. Korán definuje Aláha, a hebrejská Bible zase definuje židovského boha. Alá židy odsuzuje a proklíná, zatímco Bůh v hebrejské Bibli má židy rád. Křesťanský Bůh je definován v Novém zákoně. Lidstvo má rád. Alách lidstvo rád nemá, ale káfiry, tedy nemuslimy, přímo nenávidí. Rád má pouze muslimy. Korán trvá na tom, že Ježíš nebyl syn Boží, že nebyl ukřižován ani nevstal z mrtvých. Korán říká, že křesťanská nejsvětější trojice Bůh, Marie a Ježíš, a dodává, že žádná jiná nejsvětější trojice neexistuje. Korán odmítá všechny principy křesťanství. Ježíšovi se v Koránu říká Isa. Isa však není Ježíš. A stejně tak koránský Můsa není Mojžíš z Tóry. Žádný prorok s židovským jménem, kterého v Koránu najdete, není ve skutečnosti stejný jako prorok v Tóře. Tvrzení o zhodnosti náboženství ve víře Abrahamově vzešlo čistě ze strany islámu a není nijak doloženo. Judaismus a křesťanství mají společnou hebrejskou Bibli jako platné písmo svaté. Islám však platnost hebrejské Bible popírá. Dobří muslimové jsou důkazem, že je islám dobrý. Samotní muslimové nedokazují o islámu vůbec nic. Islám je doktrína popsaná v Koránu, síře a hadísech. S islámskou doktrínou nemůže žádný muslim nic udělat, kromě toho, že si vybere, kterou její část bude následovat. Slovo islám znamená podřízení. Slovo muslim odkazuje k tomu, kdo se podřídil. To určuje příčinu a následek. Islám je příčinou, muslimové následkem, muslimové nejsou příčinou islámu. A kromě toho, co je to vlastně dobrý muslim? Káfiři míní, že dobrý muslim je někdo, kdo se zdá být milý. Ale to je čistě subjektivní a osobní hodnocení. Jediným měřítkem dobroty muslima je islámská doktrína. Dobrý muslim se řídí Koránem a sunou. Takže i když se některý muslim zdá být milý, O Koránu, síře a hadí se to nic nedokazuje. Byla by chyba myslet si, že všechno, co muslimové dělají, je čistý islám. Ty, kteří se označují za muslimy, zároveň láká káfirská civilizace. Jen málo muslimů vyznává čistý islám. Muslimové jsou také částečně káfiry, a jejich dobrota je důsledkem jejich káfírské, ne islámské povahy. Jsou-li muslimové ke káfirům dobrotiví? Je to proto, že se řídí zlatým pravidlem. Křesťanskou, židovskou, buddhistickou, hinduistickou nebo ateistickou etikou, ne islámským etickým dualismem, podle kterého by se s káfiry muslimové přátelit neměli. Neexistují žádní džihadisté, pouze extremisté. Takové nálepkování vychází buď čistě z přístupu dhýmí, nebo se jedná o klam, takzvanou takiju. Pokud se řídíte Mohamedovou sunou, tak nemůžete být extremista. Islám se dostal k moci díky devět let trvajícímu násilí kdy se v průběhu každých šest týdnů odehrál nějaký násilný čin. Džihad není extremistický, jde o v základní politické doktríny islámu. Jinak řečeno, žádný z džihadistů z 11. září nebyl extremista. Byli to výjimeční muslimové, kteří následovali Mohamedovu sunu. Islámu je třeba v maximální možné míře vyhovět. Toto je přístup dhýmí, sloužit potřebám islámu, založený na neznalosti a strachu. Kterýkoliv student islámské historie vám může ukázat, že islám je spokojený teprve, když hostitelská kultura přijme právo šaria. Mohamed nepolevil, dokud se všichni v Arábii až do posledního člověka nepodřídili islámu. Vyhovění potřebám islámu znamená konec svobody slova, svobodného myšlení, náboženské svobody, svobody tisku a naší civilizace. Příčinou násilí páchaného muslimy je chudoba a útla. Toto vysvětlení funguje nejlépe, když jste jedním z těch marxistů, kteří věří, že ekonomika a materialismus jsou hybnou silou lidského chování. Kdokoliv, kdo studoval islámskou doktrínu a historii, ví, že islám je založen na násilí a že bez násilí by Mohamed nepoznal úspěch. Džihad je Mohamedův nejlepší vynález a v Medíně mu dopomohl k úspěchu. V Mekce to Mohamed ještě zkoušel s náboženstvím, ale neuspěl. K násilí, které muslimové páchají na káfirech, vybízí čistá islámská doktrína. Za své intelektuální základy vděčí západ islámu. Poté, co islám zničil řeckou kulturu Anatolie a Středomoří, Přeložili arabští křesťané řadu dochovaných řeckých a římských textů do arabštiny. Když se později Evropa začala spamatovávat ze zničení římské říše barbary a byzantské říše islámem, staly se arabské překlady součástí zotavovacího procesu a staré texty byly znovu přeloženy do evropských jazyků. V důsledku zničení řecké kultury a zachování textů křesťanskými Araby je nyní islámu připisována zásluha za záchranu evropské kultury. Zkuste si představit, že máte vzácnou uměleckou sbírku a někdo vám ji ukradne. Pak vám zloději ještě vypálí dům. Poté policie odcizenou sbírku vypátrá. Budete zlodějům děkovat za to, že vám ji zachránili? Křížové výpravy byly velké zlo. Evropští křesťané se v průběhu křížových tažení dopustili několika tragických chyb. Největší z nich byl útok na Konstantinopol a fatální oslabení řecké byzantské říše. Tento útok vedl k úspěchu islámu při podrobování řeckých byzantinců, což byla pro lidstvo jedna z největších tragédií. Další hroznou chybou bylo zabití tisíců Židů na cestě do Jeruzaléma. K pronásledování Židů došlo na několika křížových výpravách. Křížové válečné výpravy však zároveň byly jedním z mála případů, kdy evropští křesťané přišli na pomoc svým trpícím pravoslavným bratrům. Nezapomínejme, že šlo o obranou válku. Islám napadl a porobil křesťany na Středním východě. Pravoslavní křesťané volali o pomoc a evropští křesťané jejich prozbu vyslyšeli. Později už většina křesťanů utrpení svých pravoslavných bratří vytrvale ignorovala. Většina muslimů je umírněných a extremistů je jen pár. Toto je dokonalý příklad tvrzení o islámu, které je založené na zlatém pravidle a neznalosti nebo klamu doktríny a historie islámu. Jediným měřítkem pro posuzování muslimů je islám, ne naše etika. K tomu nám poslouží jedině Korán a Sunna. Kterýkoliv muslim, kteří se řídí doktrínou ať už z mekánského nebo medínského islámu, je umírněný. Medínští muslimové, tedy džihadisté, jsou umírnění stejně jako ti mekánští. Pouze odpadlík je extrémista, protože odpadlictví je v islámu vnímáno jako extrém a jako takové je odsuzováno. Islám je obsažen v Koránu, o Mohamedovi se nikdy nemluví. Toto je velkým mýtem oficiálního islámu. Jestliže si nastudujete Mohameda, poznáte islám – a zjistíte, že jste káfiři a že cílem islámu je zničit vás i vaši kulturu. Proto hlavní pokyn oficiálního islámu zní nikdy nemluvit o Mohamedovi, pouze o Koránu, o knize, o které už všichni slyšeli, ale nikdo ji nečetl. A má se za to, že ji není možné porozumět. Naprostá víra v hlubokou povahu Koránu není nic jiného, než pověrčivost. snaží se někdo vysvětlovat islám na základě Koránu, ví toho o tomto tématu velmi málo. Okamžitě obraťte konverzaci k Mohamedovi. Pokud nejste opravdu zdatní, tak na Koránu islám neporazíte. S pomocí Mohameda však může kdokoliv snadno předložit důležitá ideologická fakta. Ze tří textů islámu, Koránu, Sýry a hadísů obsahuje Korán pouze 16% celkové doktríny. Islám je tvořen z 84% Mohamedem a z 16% Koránem. Chcete-li poznat islám? Nastudujte si Mohameda. Většina vzdělaných káfirů na Mohameda nikdy nemyslí. Pokud však chcete porozumět islámu, musíte se s Mohamedem seznámit. Špatné věci v Koránu jsou důsledkem chybné interpretace. Naštěstí všechny ty špatné věci v Koránu byly interpretovány v šarii, takže si s interpretací nemusíte lámat hlavu. Šaria říká, že verše oboji ve jménu Aláha znamenají zabíjení káfirů. V Koránu nejsou žádné špatné věci. Korán je ve své podstatě zcela jasný. To, že se v něm opakovaně mluví o násilí, z něj nedělá nic špatného. Všechno v Koránu je čisté islámské dobro. I džihad je součástí tohoto islámského dobra. Celé pojetí dobra a zla je ve skutečnosti neislámské. Islám vychází z toho, co je a co není dovoleno. Dobří muslimové extrémisty napraví. Dokud muslimové vyznávají sunu, jsou dobrými muslimy. Jenomže extrémisté jsou prostě medínčtí muslimové, kteří uznávají medínskou doktrínu džihádu. Extrémisté a džihadisté jsou to samé. Ve skutečnosti jsou džihadisté těmi nejlepšími muslimy a nápravu nepotřebují. Korán jim dává politickou moc nad mekánskými muslimy, tedy těmi, kterými my říkáme dobří muslimové. Mekánští muslimové jsou podřízeni medínským, takže jakákoliv reforma by musela vzejít od medínských muslimů, nikoli od těch v uvozovkách dobrých. Mekánských. Islám je tolerantní náboženství. Podívejme se, co nám říká Suna. Když se Mohamed stal Aláhovým prorokem, praktikovalo v Kábě v Mekce 360 náboženství. Arabové byli velmi tolerantní. Než přišel Mohamed, nepoznala Arábie náboženské války. Po jeho příchodu nastalo mučení, vraždění, popravy, zotrčování, znásilňování, krádeže a podvody. Po 23 letech Mohamedovi vlády nezůstalo v Arábii žádné jiné tolerované náboženství. Mohamed byl ke všem káfirům naprosto nesnášenlivý. Byl to jeden z nejnesnášenlivějších lidí, kteří kdy žili proto je islám jedním z nejnesnášenlivějších politických systémů v historii. Islám má zlaté pravidlo. Ukažte mi v islámu zlaté pravidlo. Není v Koránu, v Síře ani v Hadísech. Samotné pojetí káfiru znamená, že zlaté pravidlo není možné. V islámu žádné zlaté pravidlo neexistuje protože islám rozděluje lidstvo na dvě nerovnoprávné skupiny, na věřící a káfiry. Poté, co se Mohamed stal aláhovým prorokem, napadl každého, kdo s ním nesouhlasil. V útocích nejprve verbálních a později i fyzických pokračoval tak dlouho, dokud všichni nepřistoupili přesně na to, co řekl. To není zlaté pravidlo, ale suna. Mohamed se zlatým pravidlem neřídil a proto zlaté pravidlo není Suna, proto to není islám. Islám je skvělou součástí západní kultury. Americká a evropská kultura je založena na morálním principu zlatého pravidla a intelektuálním principu kritického myšlení. Zlaté pravidlo je vepsáno do americké deklarace nezávislosti a ústavy. Máme naprostou právní rovnoprávnost pohlaví, ras, náboženství a svobodu myšlení, ideí a médií. Islám svou dualistickou etikou a logikou všechny tyto principy popírá. Usiluje o eliminaci celé naší civilizace a rozhodně není její součástí. Není ani možné, aby byl součástí naší civilizace, protože odmítá naše ústřední hodnoty. Islám je náboženství svobody. To je urážka islámu, protože islám je civilizací otroků. Mohamed byl Aláhovým otrokem. Muslimové jsou Aláhovi otroci. Mohamed zotročil všechny, kdo nesouhlasí s tím, co říká. Každý muslim je otrokem práva šaria. Svoboda je v islámu protimluv. Nejhorší zločin je v islámu odpadlictví a za opuštění islámu je rozsudek smrti. Co je to za svobodu, když nemůžete odejít? Glosář. Když se učíte nová slova, můžete objevit nové myšlenky. Islám je založen na pojmech, které jsou nám naprosto cizí. Chcete-li však islám pochopit, potřebujete k tomu znát některá nová slova. Takže. Abu Bakr, Mohamedův nejbližší společník a jeho tchán, první chalífa. Abu Talib. Mohamedův strýc, který ho adoptoval, vyučil ho na karavanového obchodníka a chránil ho ze své pozice kmenového stařešiny. Zemřel jako káfir a byl Mohamedem odsouzen do pekla. A hadís, arabský plurál k hadísu, v češtině se používá výraz hadísi. Aisha, Mohamedova oblíbená žena v jeho harému. Oženil se s ní, když jí bylo šest let a manželství naplnil, když jí bylo devět. Když zemřel, bylo jí osmnáct. Mnoho hadísů pochází od ní. Ali, Mohamedův bratranec a synovec, je považován za hlavu sekty šítů, byl čtvrtým chalífou, podle Šítů prvním chalífou. Ansarové. Pomocníci. Ansarové byli prvními konvertity v Medíně a darovali muslimům, kteří uprchli s Mohamedem z Meky peníze a přístřeší. Anulování. Korán je plný veršů, které si vzájemně protiřečí. Učení o anulování říká, že verš jenž byl napsán později je lepší než dříve napsaný verš. Cirku mambulovat. Obcházet v kruzích v modlitbě kolem káby. Černý kámen. Tmavý kámen, zhruba 18 cm v průměru, je zasazen do rohu káby. Byl tam ještě před Mohamedem. Dhýmí. Káfil chráněný islámem, v úvozovkách chráněný. Dhýmí nemá žádná občanská práva. Nemůže například svědčit u soudu proti muslimovi. V dnešní době je dhýmí člověk, který ustupuje islámu. Je to obhájce islámu. Džihad, boj, také zápas na stezce Aláhově. Mnohem více jde o zabíjení nebo válku. Zahrnuje veškerou snahu o nadvládu islámu. Zaslání dopisu ohledně islámu editorovi, vznesení islámského požadavku zaměstnavateli nebo volba muslimského kandidáta to vše je Džihad. Džin – vědomá bytost obývající zemi stvořená z ohně. Mohou působit dobro nebo i zlo. V Koránu se říká, že někteří z těchto džinů jsou muslimové. Džizia – zvláštní daň uvalená na káfiry v islámských zemích. V historických textech se nazývá daň z hlavy. A může dosahovat výše až 50 příjmu. Gabriel: Aláhův archanděl, jenž předal Mohamedovi Korán. Ghíra: mužova pícha, čest, sebeúcta a posvátná žárlivost. Absolutní kontrola ženské sexuality ve všech jejich podobách je součástí mužovy hýry. Hadís, tradice neboli krátký příběh o tom, co Mohamed řekl či udělal. Hadísi, soubor hadísů. Hadž. nebo hadž. pouď do Meky. Chalífa, politický a náboženský vůdce islámu, něco jako papež a král současně. Imám, islámský náboženský vůdce sekty sunitů. Imigranti, ti, kteří spolu s Mohamedem opustili Meku. Isnád, linie svědků, kteří předali hadís. Zdrojová osoba musela osobně slyšet a vidět, o čem hadí spojednává. Hadí jsou zaznamenány 200 let po Mohamedově smrti. Jde tedy o dlouhý řetězec osob, jež si danou zprávu mezi sebou předávali. Kába. Kamenná stavba tvaru krychle o hraně měřící asi 9 metrů. V jejím rohu je zasazen černý kámen, bez káby není islámu. Káfir, nevěřící, nemuslim. Nejnižší forma života prokletá Aláhem. Kopt. Koptové byli původní egyptiané. Mezi jejich předky patřili faraoni. Kurajšovci, Mohamedův kmen. Mula islámský náboženský vůdce sekty Šítů. Obřadní mytí rituál omývání za účelem očisty pro náboženské obřady. Odpadlík člověk, který opustil nějaké náboženství, zvláště islám. V Koránu se říká, že odpadlictví od víry je nejhorší možný čin. Je dokonce mnohem horší než masová vražda. Mohamed i Abu Bakr odpadlíky zabíjeli. Pět pilířů islámu. Modlit se pětkrát denně, platit zakát, to je islámskou daň, postit se během ramadánu, vydat se na pouť do Meky a prohlašovat, že není jiného boha než Aláha a Mohamed je jeho prorok. Poklony. Natahování se na zem při modlitbě součást islámské modlitby. Pomocníci. Pevní muslimští konvertité z Medíny, kteří pomohli muslimům, když přišli z Meky, v arabštině známí jako Ansar. Síra Život Mohameda podle díla Sirat Rasul Allah od autora Izáka Síra je jedním ze tří svatých textů islámu, islámské trilogie. Společník Člověk, který znal Mohameda, často odkazuje k Mohamedovým nejvýznamnějším společníkům Abu Bakrovi, Umarovi, Utmánovi a Alímu. Sufismus, mystická forma islámu, byla převzata z hinduismu a buddhismu podrobenými káfiry, kteří konvertovali k islámu. Suna, vše, co Mohamed řekl nebo vykonal, se nazývá suna. Suna je ideálním vzorem islámského života. Sunité. Následovníci Suny. Jde asi o 90% muslimů. Rozdíl mezi Sunity a Šíty je převážně politického rázu a týká se toho, kdo může zastávat post chalífy. Sura, kapitola Koránu. Šaria, islámské právo vycházející z Koránu, Sýry a Hadísů. Dle práva šaria jsou všichni káfiři při nejmenším druhořadí občané. Cílem islámu je nahradit právem šaria naše ústavy. Šíté, následovníci Alího. Jde asi o 10% muslimů se silnou pozicí v Iránu a jižním Iráku. Rozdíly mezi šíty a sunity jsou převážně politického rázu. Jsou ochotní se navzájem zabíjet, ale proti káfirům jsou sjednocení. Tora Prvních pět knih starého zákona Trilogie Tři svaté texty islámu Korán Síra, tedy Mohamedův životopis a Hadísi tedy Mohamedovi činy a slova. Umar, druhý chalífa, vytvořil islámskou říši. Uma, muslimská politická náboženská a kulturní obec. Muslim je členem umy, teprve pak je občanem. Utmán, třetí chalífa, blízký společník Mohameda. Byl zavražděn muslimy. Volení chálífové První čtyři chalífové, Abu Bakr, Umar, Utmán a Ali byli velmi blízcí Mohamedovi. Zakát Daň uvalená na muslimy, jeden z pěti pilířů Obvykle činí 2,5 z majetku. Poznámka k překladu Koránu do angličtiny. Korán obsahuje komplikovanou směs krásy, násilí a nesrozumitelnosti. Jedním z východisek problematické povahy Koránu je použití lepšího, v uvozovkách lepšího překladu, který dokáže krutost a násilí zredukovat. Existují dva přístupy k překladu násilných veršů v Koránu. Násilí v textu ponechat nebo je zmírnit. Různé přístupy k překladu lze porovnat na webových stránkách, které nabízejí paralelní překlady. Každý překlad Koránu musí odpovídat Síře, posvátnému životopisu Mohameda, a Hadísům, tradicím ustavených Mohamedem. Síra i hadísy jsou plné násilí páchaného ve jménu džihádu. Překlady Koránu ponechávají v textu násilí, tedy souzní s historickou doktrínou džihádu, založenou na Mohamedově životním příběhu. Verze Koránu vydávané CSPI zdůrazňují dopad Koránu na káfiry, nemuslimy. Podrobnosti týkající se náboženské doktríny jsou druhořadé. Úhel pohledu CSPI je úhel pohledu káfira, člověka zvenčí. Verze Koránu vydávané CSPI tak umožní každému čtenáři porozumět Koránu, který je běžně dostupný v knihkupectví. Poznámka k překladu Koránu a děl doktora Billa Warnera do ostatních jazyků. V překladech knih doktora Billa Warnera používá CSPI International primárně stávající uznávané překlady Koránu. Pokud překlad Koránu v daném jazyce není k dispozici nebo se významně liší od citací doktora Warnera, například skrývá násilí, Následuje CSP International při překladu anglický originál používaný doktorem Billem Warnerem. Toto pravidlo platí jak pro Korán, tak i pro ostatní zdrojové texty. A na závěr několik slov o autorovi. Doktor Bill Warner se celý život věnuje problematice náboženství, včetně islámu. A zkoumá jeho vliv na utváření dějin a civilizací. Bezprostředně po útocích z 11. září se rozhodl zpřístupnit běžnému člověku politickou doktrínu islámu, která ovlivňuje život nemuslimů. Jeho bohaté zkušenosti s vědeckými teoriemi a matematikou se projevují ve způsobu, jakým analyzuje islámskou ideologii. Poté, co zjistil, že zdrojové texty islámu jsou sestaveny tak, že je obtížné je číst a pochopit, vytvořil vzdělávací program, jehož cílem je tyto texty učinit snadno srozumitelnými. Zatímco analyzoval islámské texty, pochopil, že islámská civilizace se svou kulturou, náboženstvím a politickými principy, které jsou založené na teokracii, Není postavena na stejných civilizačních principech jako zbytek světa. Pomocí jednoduchých statistických metod odhalil, že základními principy doktríny islámu jsou dualismus a podrobení. Dr. Warner založil organizaci Centrum pro studium politického islámu CSPI aby tak pokračoval ve studiu politického islámu a jeho dopadů na západní civilizaci. Je autorem více než tuctu knih, které vysvětlují politický islám a činí islámskou doktrínu snadno srozumitelnou. Vytvořil také první samostudijní kurz politického islámu. Doktor Bill Warner získal doktorát v oboru fyziky a aplikované matematiky na North Carolina State University. Působil jako výzkumný pracovník, majitel firmy a profesor na Tennessee State University. Právě skončil šestý a poslední díl sedmé části cyklu o politickém islámu věnovaný politickému islámu v kostce. Tím také končí celý tento cyklus, který obsahuje 34 dílů rozdělených do sedmi částí, dle logické posloupnosti použité literatury. Myslím, že není od věci si tuto posloupnost zopakovat. Jsou to: za prvé, samostudijní kurz politického islámu, za druhé, právo šaría pro nemuslimy, za třetí, síra za čtvrté hadísi, za páté dvouhodinový korán, za šesté argumentace a sedmý a zatím poslední je politický islám v kostce. Je nutné také zopakovat to, že je třeba, aby se každý pokusil získat znalosti, které povedou k porozumění toho, co islám praktikuje a čeho chce dosáhnout – Protože pokud tomu porozumíte, zbaví vás to všech nejasností a pochybností ohledně islámu a jeho činění. Pochopíte, co stojí za událostmi v islámském světě, proč se islám tak agresivně rozpíná a co to znamená pro naší civilizaci. Co neblahého naší civilizaci čeká, pokud se nezačne urychleně, účinně a tvrdě bránit. Zcela výmluvné výsledky rozpínavosti islámu uvidíme naprosto zřetelně, podíváme-li se na západ od našich hranic, například do Francie a Německa, ale bohužel i na sever, do Švédska. Na závěr bych chtěl upozornit na to, že je připravena k vydání další kniha Billa Warnera, tentokrát na téma islámská doktrína o křesťanech a židech. Pro ty, kterým by mohlo být líto, že cyklus skončil, mám alespoň doufám dobrou zprávu. Jakmile bude tato kniha vydána a tudíž k dispozici, zcela nepochybně vás s ní seznámím. A aby bylo jasné, že to nejsou jen takové jalové řeči, které časem vyšumí, tak pro příští týden připravím malou ochutnávku ze zmíněné připravované knihy a uslyšíte z ní ukázku. To je pro dnešek už definitivně všechno. Od mikrofonu studia Kali svobodného rádia se s vámi ač nerad loučí Ivan Votava a přeji vám příjemné dny a za týden zase nashledanou.